Čauky mňauky ahojky lidi, tady je Dýřík 96 a vítám vás u dalšího videjka. Jsi super Co jsi udělal? To nejde jenom... Já nic neudělal! A to nejde, to já vidím, jak se na mě koukáš. A já jsem co na... Čauky mňauky ahojky lidi, tady je Dýřík 96 a já vás vítám u dalšího videjka. A tohle to bude vyhlášení soutěže o stylové kníry. A stejně jako u minulého videjka je tu se mnou Pesman. Ahoj. A my jsme se s Pesmanem dohodli, že Pesman vyhlásí prvního výherce a já druhého, takže Pesmane může začít. Zdarís. Tak, máme tady 52 komentářů, takže 52 zájemců o ty kníry. Dobrý, tak si vygenerujeme nějaký to číslo. Ne, to jsem nechtěl teda, ne? Sorry, to ne, tady, dobrý, kam jdeš ty kokory, dobré, 8, tak jdeme úplně na začátek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mistr Janko Gazo zabil, to jsem nechtěl. Dobře, on. AKA Gazo. Dobré, moje. Tak můžeš. OK, takže máme prvního výherce. A jde se teda na druhý. Počkej, nech to. Tak jo, tak druhý výherce bude kdo? 35, yes. Já to bych chtěl počítat. Takže 9, 10, 11, počkejte, já si to dám. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Mr. Pecan. OK, takže máme už druhého výherce, Mr. Jak jsi říkal? Mr. Pecan Caesar, biač. OK, takže první byl, jak se jmenoval? Mr. Janko Gazo. Takže tady a ten druhý. Ještě víš, tady. Mr. Pecan. OK, takže půjdeme na jeho channel, 82 odběratelů, celkem zabil. Tak a odešle mu teda soukromou zprávu, nadpis bude ahoj. Soutěž. Soutěž. Yes. A z Polska, to já vím. A takže tady jsme si už... Jsi ujebal pro mrazovku, tyhle. A jo, hej, proč se mi to přeměnilo na to? Nevadí. Víš, na co se mi to přeměnilo? Ne, nevím, pamíhá. Takže skopírujem a dáme odeslat, OK. A tady to samé. Odeslat zprávu. Soutěž, jsem trošku nervózní. Tak. A dobré, máme to. Boj. Takže jsou dva výherci. Já vám moc všem děkuju, že jste se zúčastnili této soutěže. Budou určitě další. Takže se mějte a u dalšího videa se na vás těším. Takže čau. Ahoj. Jo, čau.